Čau, tady Vojta a taky nový vydání Avíčka. Následujících 15 minut je jenom našich, tak si udělejte pohodlí a začínáme. Dneska si nejdřív projedeme novinky, koukneme se s kamerou do Legolandu a spolu se šéf-redaktorem Avíčka Zdeňkem zavzpomínáme na kluby Avíčka v 60. letech. Supertlakový balon NASA, který měl detekovat částice kosmického záření a zkoumat jejich původ, se zřítil do Tichého oceánu. Dopadnul poblíž pobřeží Nového Zélandu po pouhém dni a půl letu. Příčina havárie zatím není známa a NASA událost označila jako anomálii. NASA tak bude muset nadále pracovat na vylepšení této technologie a my držíme palce. Ve světě se sice už vyvíjí vysokoenergetické laserové zbraňové systémy, ale ty se zatím používají proti dronům, střelám nebo třeba letounům. Australské ministerstvo obrany se pořádně pochlapilo a začalo s vývojem většího kalibru. Vyvíjí protitankový laser, doufáme, že ho ale nikdy nebudou potřebovat. Na ostrově Laiho v Indonésii možná žijí hobiti. Tyhle hobiti jsou nejspíš pozůstalí rodové větve Homo floriensis, kteří měřili jenom metr na výšku. O chlupatém člověku podobnému opici se zmiňují místní v jejich legendách, ale podporuje i nález hobití kostry v místní jeskyni. Na Nintendo Switch vyšla nová Zelda Tears of Kingdom. Je to pokračování legendárního akčního RPGčka Zelda Breath of the Wild, která je jedna z nejprodávanějších her na Switch vůbec. Prodalo se jí kolem 30 milionů kusů. Patříte mezi fanoušky Zeldy? Napište nám do komentářů. Nevím jak vy, ale jako dítě jsem se vždycky chtěl podívat do Legolandu. Ani jako dospělýmu se mi to zatím bohužel nepovedlo. Což se ale nedá říct o kolegovi Zdendovi, který tam byl minulý týden a připravil si pro vás tuhle skvělou reportáž. Nazdar Avíčka, zdravím vás z Legolandu v Německu. Protože máme sezonu 23 a tady se otevřela celá nová sekce, tak jsme si řekli, že vám ji ukážeme. Ale než dojdeme do Mytiky, tak tady máme krásnou atrakci, kde můžete si zahrát na hasiče. Musíte pumpováním se dostat k tomu požáru, potom zase pumpujete. My jsme si to vyzkoušeli, člověk je to z toho opravdu strhaný, je to opravdu hasič. Hnedka vedle požárníku máme balóny. Balóny vypadají spíš jako pro menší děti, ale myslím si, že to je atrakce přesně pro mě, protože na ní nastoupíš, ona tě vyveze nahoru, balón zase se tě sveze dolů a pomaloučku se to otáčí. Úplně perfektní atrakce pro strašpitly, jako jsem já. Jenže to, co je za balóny, to už je teda jenom pro ty odvážní. To je ta samotná butika. Tak tohle je Mytika, mytologická zvířata, taková fantastní zvířata, která se objevují v mytologii. A zajímavé je, že se neobjevily poprvé ve stavebnici Lego, ale v Legolandu. V Legolandu v anglickém Windsoru, tam se poprvé objevila Mytika. Podle ní Lego začalo stavět stavebnice a podle těch stavebnic potom se Mytika objevila i tady v německém Legolandu. Ostřední atrakcí Mytiky je Maximus, což je tady ta modrá horská dráha, nejostřejší horská dráha, kterou tady mají v celém Legolandu. Potom tady za náma vidíte tu krásnou atrakci, kde se vyjedete nahoru a potom vás to spouští dolů. Koukáme zatím. Mytika kreativní zóna, tak v té kreativní zóně můžete se zapojit do stavění takové Lego stěny. Mně přišlo takové krásné. A uprostřed celého areálu Mytiky je prolézací hrad. Osobně si myslím, že Mytika je nejhezčí koutek v
celým německým Legolandu. Výběr atrakcí je skvělý, protože je tady ostrá horská dráha pro starší děti a dospělí. Jsou tady atrakce pro malé děti a můžete tady opravdu vydržet půlku dne. Se Zdeňkem se budeme vyprávět o ABčkářských klubovnách a raketových posádkách z 50. let. Jaký by to asi bylo mít ABC klubovnu dnes? To a ještě víc se dozvíte právě teď. Zdeňku, vítej po delší době opět ve studiu ABčka. Jsem rád, že se dorazil. Děkuji za pozvání. Prosím tě, co to byly kluby ABCčka a jak to celý začalo? Ono to vzniklo celý raketovými posádkami. Ono to vypadá jako trošku megalomansky, že ABčko letělo do vesmíru, ale ono to souvisí s tou dobou. ABčko vzniklo v roce 1957 a vzniklo v lednu a v říjnu toho roku vyletěl Sputnik, což byla první umělá družice. Takže vlastně všichni už v tom roce 57 byli blázni prostě do raketové techniky a do dobývání vesmíru. Tak ABčko vlastně v roce 60, někdy v září vlastně na začátku školního roku, vyhlásilo, udělal takovou výzvu k zakládání raketových posádek, že si vlastně vytvoří svoje vlastně raketové posádky, které si vytrénují podle těch tréninkových plánů, který tak spoře pouštěli do éteru jak Američani, tak Rusové. A vlastně vytvořili takový jako plán, jak vytvořit jako svoji raketovou posádku, kde bude ten pilot, kde bude nějaký palubní inženýr, kde bude palubní lékař a podobně. Takže ty raketové posádky většinou měly 4 nebo 5 členů a dostávali úkoly od ABčka, který museli plnit. A ty úkoly trošičku korespondovaly s tím, jako co plnili skuteční kosmonauti. A nejhezčí na tom bylo, že vlastně, když letěl ten první kosmonaut v dubnu roku 61 do Garin, tak vlastně ty české raketové posádky mu poslali vzkaz. A tehdy už těch raketových posádek bylo 250. A napsali mu takový hromadný dopis a ten hromadný dopis mu byl předán. Co vlastně byly nějaký další aktivity? Protože věřím, že když opadlo to primární šílenství kolem těch raketových záležitostí, tak ty klubovny jeli dál a co vlastně dělali? Co bylo jako tím jejich posláním tehdy? No, ty raketové posádky vlastně, to byl ten technicky založený klub a v podstatě vždycky byl jako trošku zaměřený právě na ten vesmír. Jo. Takže jako ten zůstával pořád jakoby svůj po celý 60. roky. Ale vlastně vedle toho tehdy komunisti příliš jako nedbali na přírodní a nebo technické památky. Okay. A ABčku tehdy přišlo vlastně s myšlenkou, že vlastně děti vlastně z té tabulkové akce umístí tabulku, kterou vytisklo ABC, popíšou tu konkrétní památku a tím jí vlastně dají jakýsi punc ochrany. Protože vlastně ABC jako chránilo nějaké památky po celé republice. Aha. A on to skutečně jako zabralo. Jako mnohdy tady ta tabulka vlastně tu památku, ať už to byla přírodní nebo ta technická, opravdu v pravém slova smyslu jako chránila. A kdybyste ABčkáři někde viděli někde nějakou naši tabulku, tak nám klidně napište a dejte vědět. A jenom možná na závěr, ty máš, pokud se správně koukám, odznáček toho té raketové posádky? Právě, že ty raketové posádky měly různé nášivky, měly průkazky, vůbec ty klubovny. A to je ten odznáček, ten byl jako takový výroční odznáček právě tím raketovým posádkám. Takže jako to mohli získat jenom ti elitní. Rozumím. A je původní, předpokládám. Je původní. OK. Zdeňku, děkujeme moc, že se dorazil. Těším se příště. Děkuji za pozvání. ABčku 12 se hned na začátku dozvíte o gepardovi indickém. Skoro vyhynul, ale díky lidské péči a citlivému přesedlování se mu zase začíná dařit. A když jsme u těch zvířat, redakce nezapomněla ani na ty malé. Ponořme se společně do světa mravenců a pojďme zjistit, proč jsou mraveniště důležitá a jak vlastně fungují zevnitř. Na straně 38 si můžete přečíst o brečících rajčatech. No to je teda něco, dokážete si tipnout, kdy a proč rajčata brečí?
Na straně 42 až 44 se podíváme do Legolandu, to kde by vám náhodou dnešní videa nestačila. No a nakonec se podíváme na historii a pokračování filmu Transformers, včetně Netflixového animáku. No a pak tam máme ještě skvělý komiks Dungeons and Neons. Takhle, tohle vydání bude stát rozhodně za to. Díky, že jste se i dneska koukali na ABčko, budu se těšit zase za 14 dní a vy se do té doby mějte krásně. Ahoj.